Pomozte nám tím, pošlete na náš účet nějaký finanční obnos. Jsme ve sračkách a nemáme už ani ten chleba, kde všechny značky jsme rozprodali za pakatel. Jo, tohle je ta bitka, hej jo. Tady jsou i minioni do toho právě. Musí se nahrát 1000 bodů tím, že buď jebeš miniony, nebo jebeš hráče. Tohle to je kurva zase shitfest. Kde jsou ty minioni do píči? Dobře. To je svině, ona to stíhla vykrýt, ty vole, jsem moc pomalej za tu wardenku silnýho úderu. Hej! Zezadu se na dámu nechodí. Dobrý, aspoň tuhle mám. Ty vole, co to je, takovej old school warden. To není warden, to je jenom moje minion jak v singleplayeru tohle. Akorát je za 5 bodů, to jsou ty větší minioni. Prdele, teď toto seru proti tady tomu píčusovej do hajzlu. Parap. Mimochodem tady ta hra není pay to win, protože sice to dává ty itemy bonusy do multiplayeru. Ale vždycky, když to dá bonus, tak ti to i něco sebere. Vlastně jednu statistiku ti to boostne, zatímco druhou ti to sníží, takže i když máš ty nejlepší itemy, tak tě stejně může celkem v pohodě rozsekat někdo, kdo je úplně holej. To jen tak mimochodem. Že jakoby nelíbí se mi ty mikrotransakce, co tady jsou, že si můžete koupit tu ocel od Ubisoftu a tyhle ty hovna, ale ta hra není pay to win. To máš v Rainbow Six, že jo? Tam taky kupuješ ty výměnu. No jasný, ale tak tam za to by v Rainbow Six nejsou vůbec žádný věci, které by měnily statistiky, že jo? Ty seš modrej, ty píčo jedna. Ježiši, on tě tam rozmrdal ten Ryder. Tak. Tyba, já si musím stáhnout. Please, no kill me. Kurva, vedete takový nábod. No jo, je to v prdeli. Dobrý, to je můj. Hej, životy pro papa. Tak. Co to? Takový spawn. To je ten cápek, který jsem zrovna sejmul. Kurva. Ale ta hra má jednu chybu a to je, že vikingové neměli rohy. Ale prosím tě, vole. To akorát říkají lidi, co si myslí, že jsou chytrý, ve skutečnosti vikingové měli rohy. Hmm. Pro lepší aerodynamiku. Vole, jak vycvičit draka, mají rohy, takže sorry, ale... Já mám takový no, pocit, že vím, jak to bylo. Přece. To nejde proti němu bojovat. A teď nemůžu ujebat Conquerora, ty vole. To je v píči toto. Můžeš chcít prout, prosím? Kuda vyjebaná spíčená. Já si v Asterixovi mají taky ty vole rohy, tak jako sorry, ale... A to nejsou vikingové. Ale jsou to vikingové. Ty vole, kdo jiný, co asi jinýho je, ty vole Asterix a Obelix, to je jasný viking. A tak snad Asterix a Obelix a vikingové, vy jste neviděli ten díl? Ne, asi.
Vikingové měli rohy, Hitler stále žije v Argentině a Kalousek nekrade. Přesně, jsou všechno basic fakta. Píču, kolik jich tady je? Moment, tady se napálím. Ty svině jedno! Ty ona doma je zdrhne, kurva, s takovým minimem životů. Opak mi tu zase dává hlavičky. Kam zdrhaj. Mě to napsalo za ostavama, jsem první. Dobrý. Co? Do mě zas jebe ze zadu, do piče, vole. Kurva, tady mě furt někdo jebe v téhle hře. Do prdele jsem jich chtěl mrdnout na ty bodce, to by byla prdel. Ježiši, tadyhle ten fat fuck. The fuck? Co kurva dělá? Ne! Jo prdele vole, už jsem mrdal to Jirko. A to je v prdeli. To next Spacey, už je to v píči. Teď už asi jo. Ty ale vedli jsme, ale pak to šlo do hoven. Tady v těle z těch módech se to může vždycky tak rychle zvrtnout. Je pravda, že tohle je takový až trojka a tohle je multiplayerová bitva vo Vizimu. Je to docela podobný, no. Tady to je cápek, vole z řádu planoucí růže. Tvoje, já jdu na Ačko. Co tady máme? Orochi, ty vole, jak mají vymoděnej píčus jeden. Zdrhej, kundo. Mně chce se Steven nabejtit tady dolů, ne? No jo. Ty vole, skoro. Ty vole, dobře on se dokáže odrazit, ty vole, tak pěkně. On je dost dobrý ten hráč s tím Orochim. Vyhráváme to, tyve máme méně basic bodů, ale... Zabírám Cčko. Dude, Orochi je nuda, se mě extrémně mrzí, plebe. Chce se mi z toho obrečet, kdy bude YouTube série z postal dvojky? Ty vole. To jsou věci, které by nikdo neměl vidět. Ne? Orochi FTV. Vezmu ochránky. Já jsem se chtěl naučit Berserkra, ty vole. Možná bych mohl, já koupím Berserkra, budu se učit teda Berserkra, toho jsem se nikdy nenaučil hrát ani za Alfu, ani za Betu, nic. No zas 3 versus 1. Jak to, že mají zas kurva drát to Ačko? Jo, tady je zas ten Orochi, mě postane. Kdo odešel, někdo od nás, nebo od nich? Od nich, jo, mají od tak. To je ale rychlej píčus. Do prdele! Oh, díky. To já myslel, že mě rozseknul, že mě nemůžeš oživit. Jo, to je bot! Já koukám, vole, co tady zase dělá. Zajeb ho! Ty vole, zase kurva. Ti boti vždycky ty vole dostanou tu odvetu kvůli tomu, jak se drží. To je ono, do ohně s ním. Upal toho kacíře. A tahle mapa je dost pěkná, hej, když tady, když je v noci a prší. Jo, když to ještě hoří všechno kolem, to je docela nice. No, no. A...
Ty vole, už mají dostal Ačko, on tam vždycky běží po tom skurveným mostu, já jdu nahoru na C. Co vy tady šermujete, vy kundy? Ty vole, hej, my doufám vezmeme to Cčko za chvíli. Jo, on to hraje fakt dobře toho Orochio. Si ani neškrtl. Dobrý. Už máme to Cčko. Aha, my jsme poslední dva žijící, no. Ty vole, to je zmrt ten Orochi. Měl nabitej luk už. To je v prdeli, na mě skočil ze zadu. Ty vole, tohle to jsme prosrali, ale já jsem toho moc nenahrál teda. Ten jejich Warden byl fakt dobrý. Mě nevíc nakopal prdel Oroč. No, jsme v prdeli. Já si musím ty vole nabrat nějaký loot na toho Oročio, nebo na nějakou postavu. Já teďko vezmu Berserkra. Co kurva? Ty vole, what the fuck, ten začátek tam trošku useknutej, ole. Ten Ferrari měl dobrou bradu. Já jdu na C rovnu. Váčko. Na toho Berserkra jsi si nedal žádný vybavení, to bude tím, že žádný nemám, hej. Zabírám C už. A je na 6. Ty vole, oni jsou všichni na Ačku. Já si prdel. Jeden je na B. Piče, co to zas je? More, old PZ odchází. Ty vole, hej, řekni, že to nebyl náš. Já nebyl. Místo mě se připoje Maximus. LOL. Takový klepání těma sekerkama. Máme furt to Cčko? Jo. Tak, teď už jenom pobrat to B. Ty vole, děláš si prdel, ten bot zase tady nakládá. Ty mě vypne ještě. Hej, co? Hej, mě vypnul bot, vole, to se nestalo, tohle kurva. Můžeš mě oživit? Můžu. Tohle vole, do prdele. Jsem si nevšiml, že to je bot, ve. Jakmile zjistí, že to je bot, tak oni pak úplně žijou, ty ve, z tvýho strachu. Protože víš, vole, že ty boti jsou lepší než některý hráči, jo. To se může stát, ve, každý může rozmrdá bot. Jsem byl v blbý situaci tady. To Cčko nemáme, já tam jdu. Já zabírám Ačko. Kdo je na Cčku, vy kundy? To nikdo není? To je easy záběr. Aha, už jsem přilezl. Kurva, na Cčku jsou dva. Už jdu vám helpnout. Já jsem tady solo, oni mě tu zrejpujou. Musím se stáhnout. Pěkný. Se tady ty vole, se natřásáš s Orochi. Co? No nic, aspoň tady zase propušuju ty vole B, anebo já půl na A. Vy, my nemáme žádnou zónu, kurva. Tak. Dobrý, máme dvě zóny.
sandwich, ty mi dali, ty kurvy. Vikingský sandwich na férovku. Jsi dal triple kill, jsem si dal? Cože? Že jsem si dal triple kill. No. Nevím, jak jsem to udělal. Do piče. Počkat, aha. Pojďte se mnou, oči. Pojďte se mnou na žebřík, bude sranda, hezky se spolu zasmějeme. Polec za mnou, oroči. Ha? Ha? Hehehe, do píče, ono to jde oblíc z druhé strany. To je trapas. Tak a teď ještě tohle. Kurva, to už není bot. On to je možná líp. Ty vole, jaký rektí. Do píči. Ty slabko! Pojď sem zmrde. Tanka. Kolotoč štěstí, ty píčo. Co jsi dneska vytočil, zmrde? Pojď sem do prdele. Zajeb ho na tom žebříku, dobře. Tak. To vyšlo, to bylo pěkný. No, tohle je naše, jak svině. Tyhle, oni mají ochránky nic, si všímám teď teprve. Prdele, no, tak jsem si všiml asi i naposled, vole. Ty vole, tři splněný úkoly. Hej, ten cápek, ty vole, co je to? Ten cápek, co je nejvýš v tabulce, tak ten nezabral ani jednou území, že jo? O tom to bude. Podle už. Mě, on farmí ty miniony, podle mě. Je nabodnutej, baby. Je kurva nabodnutej, čele. Hej, jak? Můžeš mi říct, jak, když dávám guard break jako první na ní? Je to ona časování, vždycky to dávám moc brzo nebo pozdě. Jo, ale jako máš zmáčknout teda ten guard break taky, to jako mám správně. Dobře, aspoň to tak. LOL, jsem po ním hodil sekerku. Dobrý. Do prdele, jsme teďko zabili dva, vole, ještě furt není. Zlom. You lost zone C. Dobrý, je tam. Yes, houbičky. Aktivoval jsem si houbičky za berserkra. Jdeme na to, čede. Ty vole, on se dokáže vytočit kurva takhle tolika úderů. Ty vole, já mám houbičky a on mi stejně naklepává, vole. OK, dobře. Dobře, tohle bylo skvělý. Jak to vypadá u tebe? Do piči. Já jsem kokot. Slítnul jsem. To co bylo? Ej, má málo, má sení dva bary životu. Michael Average feeling, ty vole. No, aspoň jedou For Honor, no. Dobře. Nabij si ty životy. Dej jim přes kokot. Ne! Já jsem tam tu výšku měl. Ale to jsem postrál, jsem to prohrál, tu svůj duel.
Kolik je průměr české scény? Tak 15 cm. Ty vole, já teďko musím jít proti tomu zasranému pancéřákovi, já vůbec nevím, co proti němu udělám. Co? Hej, jak dělá ten skurvený útok, že tě nabodne, ty vole, a hodí tě do toho gejzíru? To udělal úplně to stejný ten odločí. Hej to, ty vole. Teďko jsem to promrdal znova, hej. Ten mi dává, ten Orochi. Ještě jednou, ale teď už ho dám. Jak ty kundo? Je píča. Mám jí. Jak jsi na tom? Pohodil. Whoop. How to disrespect. Ber si berserker za toho ti jde líp než za Orochi. A myslím, že já vím moc dobře za koho mi to jde a za koho ne. Že? Praise the sun. Čeká, co? Ty máš tu praise the sun? Ty motikonu? Jo. A to musíš koupit něco, ne? Tak je mandel, který si. Ty jsi to koupil? Ty jsi to předobjednal. To máš za předobjednávku? Jo. Ty vole, to chci taky, kurva. Hej, nechceš si vyměnit oponenty? Ty zase ten píčus nabodne, vole. Chyba ten debil, on málem skočil sám do gejzíru. Oooo, jaký kombo! Ami. Ty vole! Hej. Round 5. Teď jsem ho vypnul a nedal mi ani ránu, kurvo. Jak to, že tam nedolítla ta pička? Do prdele. Ty svině, o ty vole, já to ještě poblokoval. Jsem skurvený mistr bloku, a co jako? Dobré, tady hotovo. Kolik to je 2-2, ty vole, toto je to, toto je ta hra. Ty to musíš dát, spacemane. Ty to musíš dát. Já ho zablokuju. Taky sleduj. Kokblok. Ne asi. Nalož ho. Dobře. Pěkný, ty vole, vin je to tam, já jsem říkal, že samý výhry, čede. To kotnul ten run. Samý výhry, baby.